Takže čus všichni, vítejte u dalšího videa z Minecraftu a dneska si povíme informace o našem novém serveru, který se jmenuje Amcast, na kterém budete moct hrát s náma. Jakmile zadáte IP na našeho serveru, tak na vás vyjede hezký nápis Amcast server 1.11. Amcast je název tohoto serveru. A pokud byste se ptali, co to znamená, tak to má takový hlubší soukromý významy pro nás s Matesem, takže to vám nebudeme vysvětlovat. A tento server běží ne na 1.11, protože nějak nepotřebujeme to dávat na tu 1.12, kvůli ty snapshoty nový, takže prostě tak. No. Server je hostovaný, což znamená, že bude zaplý non-stop a že to nebude jako dřív na Event Lordu, pokud si pamatujete, že to zapnu ráno a vypnu večer. Prostě je bude zaplý vždycky. Jak vidíte, server má 8 slotů a server je vanilla, což znamená, že tam nejsou žádné módy, že to je prostě normální server. Server je 100% survival. I já, i Mates budeme tam mít survival, budeme tam stavět svoje domečky, nebudeme vůbec kreativovat. Jediný, kdy budeme používat kreativ, je, že budeme dělat nějaký nové věci na spawnu. Ještě jsme se nerozhodli, jestli server bude jen pro originální Minecrafty nebo i pro varezáky. To se ale ještě rozhodneme. Jakmile se připojíte na server, tak uvidíte krásný spawn, který jsme postavili v kreativu, který samozřejmě nám nebude nějak ovlivňovat náš survival postup. Takže abyste si nemysleli, že nějak podvádíme. Tady na těchto sloupcích budou různé informace. Tady je zrovna první informace, že nelze stavět ani ničit 200 bloků od spawnu. Není to přesně 200 bloků, ale je to přibližně prostě tolik bloků. Prostě hodně bloků se nebude dát nic dělat okolo spawnu. Další, čeho se tady můžeme všimnout, je taková hezká zeď u lávy. To jsou pravidla. Tady máte napsáno, že prostě za porušení pravidel hrozí ban, což je pravda. A tady máte napsáno, že pro podrobnější vysvětlení na pravidlo můžete kliknout. Nebudu vám všechny ty pravidla číst na videu, to si přečtěte, pokud vás na server vezmem, protože je tady whitelist. No. A já vám jenom ukážu, jak to funguje. Prostě tady je pravidlo, tady je normální stručné vysvětlení. Kliknete na to a vidíte tady v chatu, je jakože podrobné vysvětlení, abyste to prostě úplně pochopili, co se prostě nemá dělat. Tak jo. Další, co bych vám tady rád řekl, je, že na serveru můžete dostat kity za odměny. Takže tohle to možná tak trošku ruší to, co jsem řekl, jakože to bude 100% survival, protože tady budete mít šanci dostat nějaký kity. Ale to nebude zadarmo. Bude to za odměnu, pokud tam třeba poradíte nějaký vylepšení prostě, co bychom mohli zlepšit jako na serveru, nebo pokud uděláte prostě nějaký dobrý skutek pro tenhle server, tak dostanete nějaký kit, který určitě nebude k zahození. Taky můžete dostat kit, pokud budete youtuber na tomto serveru. Ale to není tak jednoduché. Možná některé z vás zklamu, ale pokud máte velmi málo odběratelů na YouTube, tím myslím třeba 5, 10, 50 a takovýhle, tak si se můžete natočit video z našeho serveru, ale nebude to odměněný. Protože vás skoro nikdo nesleduje, protože skoro nikdo se nedozví o našem serveru, takže skoro nikdo tady prostě nezačne hrát. Ale pozor, pokud máte 100 a více odběratelů, tak je možné, že za vaše video dostanete odměnu. A to nemusí být zrovna malá odměna, jak jsem říkal. Stačí natočit prostě video z našeho serveru. Může to být cokoliv, může to být přehlídka, může to být prostě nějaký jako jenom stručná prostě pozvánka, nebo to může být rovnou let's play, můžete z toho natáčet série a za to budete odměněni. Kolik vám za to budeme dávat odměn, to ještě nevíme, to se rozhodne později, ale určitě to bude stát za to. Dále, co bych sem řekl, a to je docela dost důležitý, je, že tady je whitelist, což znamená, že se nemůže si zjít zahrát každý, kdo chce. Takže pokud si zrovna ty chceš tady zahrát, tak v popisku máš link na dotazník. Vyplň ho a my se potom rozhodneme. Není to žádná soutěž, nevybíráme náhodné lidi, vybíráme jenom lidi, kteří se nám prostě zalíbějí. Takže vyplň dotazník, pokud máš zájem o to tady hrát. A uvidí se. My tě kontaktujeme. A asi poslední věc, co bych tady chtěl rád zmínit, je pluginy. Tady už je tady nějaký ten počet pluginů, nějak si domyslím. A já vám řeknu informace o těch, co máte vy povolení používat. Takže když tady dám lomeno pl, neboli plugin, tak tady vidíte, že tady je 8 pluginů. První plugin, co by vás měl zajímat, je SimpleTP.
Tento plugin slouží k tomu, abyste se mohli teleportovat k různým hráčům. Stačí jenom dát go to a jméno hráče, ke kterému se chcete teleportnout. Takhle to funguje. Funguje to pro všechny. A samozřejmě pokud někoho budete takhle otravovat, že furt budete dávat tohle, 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 tak za to je taky trestné, takže to, za to vám taky můžeme udělit nějaký trest. Jo, ale to tady není napsaný, protože prostě to by normálně člověk neudělal. Další plugin, co by vás mohlo zajímat, je Just Warp. To asi všichni víte, o čem je řeč. To je prostě jenom warpování. Prostě v warpy, koukejte, dám tady warp spawn, i když ty warpy jsem ještě nesprovoznil, tak prostě potom dáte warp spawn, teleportnete se tady, potom dáte warp třeba, já nevím, příroda, teleportnete se někam třeba o 1000 bloků dál, kde už se může stavět, což tady v okolí se nemůže. A poslední plugin, který vás může zajímat, je plugin, který se jmenuje Set Home. Plugin Set Home spočívá v tom, že dáte, koukejte, já třeba si stoupnu sem, tady na ten blok, dám tady lomeno set home. Tady vidíte, že v chatu, že jsem mi nastavil tady home, což znamená, že když si třeba postavíte dům, tak si tam dáte set home a kdykoliv budete třeba těžit a budete se chtít vrátit domů, tak dáte prostě takhle koukejte lomeno home a za 3 sekundy jste doma. Takže tohle bylo všechno, doufám, že se vám video líbilo. Pokud to tak dej like a pokud máš zájem tady hrát, tak se podívej do popisku a tam máš odkaz na dotazník. Musíš ho vyplnit, pokud tady chceš hrát. Takže přejeme hodně štěstí a ještě se podívejte na Matesův kanál, který tady bude mi pomáhat s mým server a s ním ho provozujem. Čus.